Já se omlouvám za výpadek, co budeme potřebovat, obilí, kde pak je sít, tady jsou, tady, tak, jo, ne, jednodušší bude z písku, už jsem se rozhodnul, takže jdeme, kde pak je sandstone, snad klasický písek, kde seš, já jsem úplně slepý, no nevadí, no, ty síly jsou mi taky k prdu. Měl bych začít stavět, že roste u vody. Když to by snad možná, že to půjde, uvidíme. Tak. Co tady děláš, hacker? Já nic nebudu stavět. Mazej. Les je zahackovaný. Vypadni, kazíš mi hru. No běž si k někomu jinému, mazej. Ach jo, 2,5 minuty, no ty jo. Jo, vlastně on to nejde, já musím mít něco jiného. Kaktus, kde je kaktus? Kaktus, kde jsi? Kaktus. Kaktus. Já jsem úplně slepý, no tak tohle by fail, jak si. Menší, větší. A já to udělám. To je dobrý. Kýbl, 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 kýbl s vodou. Nešlo by to i s mlíkem, co? Takhle rozlejem. Dobrý. No. A máme farmu hotovou. Tak, tak. A trošku Dragon, 2 minuty. Co budu dělat? Tak písek. Pane písek, pojďte písek. Sem, tak kousek sem, sem. A takhle se červená, a takhle se červená, vlastně zelená. No, pojď. Tak, paráda. Yes. Farma vodní, ne? Jsem zvědavý, kolik dostanu hodnocení. Aha. Zamyslíte, lidi. Dostanu velké hodnocení, nebo ne? Jo, ještě pár kousků, toto tam snad vlezu. Jo. Papaj, dopaj, jo, dobře, no, dobře ty. Tak. Si vezmeme mlíko. Kde seš? Ještě se na něj trefit. Mlíko. A mléčná farma. Tam to nejde už. Mlíko nemůžu, to je škoda. Tak to je v prčicích. Tak mlíko nebude. Nejde ta. Dobrá, no. Rozlejem tam vodu a bude. Ale nevypadá zas tak zle. Je. Ještě sem. Prd. Tak. Nezapomněl jsem to snad nikde. Wow. To je krvavé. Šup. No. To je farma jak sviň. Kde upa... O, tak tohle, no tak to má lepší, no. Dobrá. Heh, jo. To je velmi dobrý. A má tam i prasata. Legendární. Tohle je legendární fail, ale dobrý. No a teď se půjde ke mně, ne? Ještě to byly 3, 4, 5. Nestojí tam aspoň. Jo.
Zde můžete vidět moji krásnou farmu. A stejně jsem tam zapomněl dva bloky. Ne? To je dobrý, se mi líbí. No a ještě tady má i panáka, lol. Vidíte, to mě nenapadlo. No tak nevidím. Ejoj, ještě že jsem to neudělal. A taky fajn. Hop. Tak kdo pak to vyhraje? Nevím. Nikdo. Velmi špatný. To byl asi ten hacker, co tam je. Jo, Kejko. Já budu. O, hele, prase. Ale tady to bylo o farmě. Když na farmě jsou prasata. No, takže vyhrál, no, vidíte, Aquila. Zvědavej, co bude dalšího. Téma, farma. Super. Vidím majesty, jestli můžu. Ne. Tak se zase podíváme na další. Já levituju. Levitation. Zde jsem vám vlastně minule ukazoval i ty servery. Jenom doufám, že zase tam nebude ten hacker. Hop, já chci dovnitř. Pustě mě z klece. Co chcete přece? Kam si šel? No tak, co to je? Steve! Steve! Co to děláš? Nebo jak se jmenuješ? Počkám až na hru. Už zase otravujou. Už zase otravujou. Tak co bychom tak mohli? Render distance. Nefunguje. Mají to nějaký rozbitý. Takže lidičky, je to škoda. Myslel jsem, že zvládnu ještě něco dalšího. Nintendo. No, teď bych vám ukázal, jak se dělá Nintendo. Jenže bohužel nemůžu.